Existují skupiny lidí, většinou ti, co jsou u moci, kteří se mají dobře a kteří říkají, že násilí nic nevyřeší. Že ti, co se k němu uchylují, byť třeba jen proto, že nechtějí otročit, chtějí být svobodní a nemají jinou možnost, jsou extrémisti, radikálové nebo dokonce teroristi. To je ale hloupost. Oni sami, respektive jejich předci, se nedostali k moci jinak. Vlna buržoazních revolucí smětla nad vládu feudálů, kteří by se tenkrát stejně jako oni teď svého korýtka nevzdali. Ti, co teď vládnou, se neštítí kvůli penězům a výhodám ničeho. Rozpoutávají války kvůli ropě pod záminkou lidskosti, bombardují civilisty a říkají tomu humanitární bombardování. Objímají se s drogovými dílery a pomáhají jim k moci, jen když z toho něco kápne. Jsou to bestie, kterým lidskost a morálka nic neříkají. Lidé bez páteře a bez hrdosti. Pokřivené stvůry bez cti. Vkloukají lidem už po generace do hlavy, že změnu lze dosáhnout jen jednáními a mírovými prostředky. A smějí se, až se popadají za břicho, že jim to žerou. Sami užijí násilí, kdykoliv se jim to hodí. Vymýšlí si proto nesmyslné omluvy, kterým nikdo nevěří, jenže lidé se bojí. Bojí se, aby se neřeklo, nejsi náhodou nějaký radikál, nejsou tvé názory moc extrémní, nejsou nedemokratické. Já říkám, kašlete na to. To je jen taková neviditelná klec, ve které nás všechny drží a tak se nás snaží udržet na uzdě. Dá se na nás obohacovat a dřít nás v kůži, cenami, daněmi, zákony. Zákony, co jsou dobré jen pro bohaté a pro barevné menšiny, až Čechů činí nevolníky. Křičte nahlas své názory. Postavte se hrdě a řekněte dost politikům, špatným šéfům, nadnárodním korporacím. Vyjděte do ulic, vemte si na svou obranu vše, co doma máte a řekněte těm grázlům dost, odejděte. Hned, jinak vás smetem. A pokud neodejdou, tak učiňte. A bojujte až do úplného konce, bez slitování. Oni ho s námi také nemají. Kdo jsme? Jsme rytíři země české a moravské. Připojte se k nám.